ahoj, já jsem Hanka Šenkeříková, to je Jarek Hlobil a společně jsme založili firmu Mrkové dorty. Byli jsme v soutěži Můj první milion v roce 2016, jmenovali jsme se Luckyho dorty a teď jsme se vlastně přejmenovali a založili jsme díky tomu Mrkové dorty.cz. Máme i Facebook, takže se klidně můžete podívat. Budeme rádi, když ochutnáte náš dort a objednáte si. Soutěž nám přinesla spoustu věcí, jako třeba nových kamarádů, hlavně zpětnou vazbu, co děláme dobře, co děláme špatně a spoustu věcí jsme si uvědomili. Teďka vlastně máme výrobnu v Malanovicích, ve Zlíně, dovážíme do různých kaváren, restaurací, cateringových akcí, takže určitě budu ráda, když ochutnáte, ozvěte se a případně můžeme navázat nějakou spolupráci.